Doktorka filozofie Jana Čapková vedla okresní muzeum v Berouně, později Muzeum českého krasu, rekordních 39 let. Budování instituce věnovala celý svůj profesionální život. V době jejího jmenování v roce 1962 muzeum prakticky neexistovalo. V původních muzejních prostorách sídlilo jiné kulturní zařízení, muzejní sbírky a nábytek byly sestěhovány a provizorně uloženy. Doktorka Čapková zajistila kontinuitu muzea v podmínkách, které se v průběhu jejího působení v řadě kritérií výrazně měnily. Je obdivuhodné, že se s těmito změnami dokázala vyrovnat a v zájmu rozvoje muzea prokázat potřebné manažerské schopnosti a předvídavost. V průběhu let, po které řídila Berounské muzeum, se upevňovala jeho pozice a rostla jeho odborná prestiž. Paní doktorka Jana Čapková si ocenění města Berouna za přínos v kultuře více než zaslouží. Paní doktorka Jana Čapková převzala v roce 1962 Berounské muzeum. Bylo to muzeum v bednách, muzejní instituce, která byla ve velmi špatných prostorových podmínkách a která se nepyšnila dobrým stavem sbírkového fondu. Paní doktorka Jana Čapková odevzdala po téměř 40 letech svého působení v čele Berounské muzejní instituce Muzeum českého krasu v roce 2001 jako stabilizovanou, respektovanou regionální muzejní instituci, která postupně rozvinula všechny funkce, které muzeum má plnit. Funkci péče o sbírky, ochrany sbírek, prezentace sbírek, veřejného působení. Muzeum českého krasu se stalo nejenom důležitou součástí kulturního života města Berouna, ale také celého regionu. Až v roce 2003, když jsem se stala vedoucí odboru kultury a památkové péče Krajského úřadu Středočeského kraje a měla jsem z pozice své funkce možnost nahlédnout do 17 bývalých okresních muzeí Středočeského kraje, jsem měla možnost do plné hloubky a šíře ocenit to, jakou úroveň dosáhla paní doktorka Jana Čapková v některých oblastech muzejní práce, zejména v oblasti správy sbírek. Zásadní měrou se doktorka Čapková zasloužila o společenskou rehabilitaci a propagaci odkazu dirigenta Václava Talicha. Po jeho skonu přesvědčila rodinu, aby věnovala cennou umělcovu pozůstalost právě Berounskému muzeu. Osobně vytvořila stálou expozici o velkém dirigentovi a spolu s hudebním teoretikem Milanem Kunou vydala katalog pozůstalosti. Je také spoluzakladatelkou dnes již tradičního hudebního festivalu Talichův Beroun. Jedním z posledních počinů doktorky Čapkové v čele muzea byla podpora vybudování geoparku a námět na každoroční slavnostní udílení výroční ceny FITES Berounský trilobit za nejlepší díla české audiovizuální tvorby. Společenskou hodnotu člověka nejspolehlivěji poměří to, co po něm zůstane, jaký zanechá odkaz. Svým celoživotním přínosem se doktorka Jana Čapková důstojně zapsala do kulturních dějin našeho města i berounského regionu a zaslouží si náš obdiv a úctu. Nepřestala být aktivním člověkem ani po odchodu do důchodu. Zajímá se o kulturně společenské dění ve městě, sportuje, navštěvuje koncerty, divadla, je pilnou čtenářkou městské knihovny.